jsem Živodejka a dneska to je Živodejko z Minecraftu a dneska se lidi spoží pojáme na jednu zajímavou mapu, která se jmenuje jednoduše Dragons. V podstatě tady ta mapa nám umožní lítat na drakách a vůbec takově ochočit si svého vlastního draka nebo v podstatě si s ním na něm prostě jezdit, lítat na něm a používat jeho speciální schopnosti, takže jsem celkem na to docela dozvědavej, jaký speciální schopnosti všichni ty draci budou mít, ani nevím konkrétně kolik těch draků tady je, prej, že jich tady hodně, takže jsem na to hodně zvědavej. Jinak by the way, ale pokud se ptáte, čím budeme krmit, tak je to tímhle. Jo, kuchy sama. Prostě normálníma sušenkama je budeme krmit. To je prostě divný. Je to zvláštní, že budeme prostě krváční draky krmit sušenkama. WTF lidi? Jako? Hej, jako kdo to vymyslel, to nechápu. Nicméně lidi, pokud se vám bude video líbit a chcete třeba možná pokračování, třeba já nevím, mohli bychom z toho natočit možná ještě nějaký jedno videjko, uvidíme. Tak pokud byste chtěli další videjko, tak nezapomeňte hodit like, když to bude samozřejmě 800 lajků, dáme si dneska 800 lajků, když tady bude 800 lajků, tak to bude paráda a když tak třeba bych to možná mohl ještě něco jednou udělat, pokud tam samozřejmě něco bude, co bychom mohli udělat. Nicméně se o to vrhnout, tady dáme teda F5 a tady máme teda nějaký tipy. Máme tady nějaký targeting device, což je v podstatě teda fishing rod, samozřejmě klasika, ale touhletou věcičkou bychom teda měli být schopný prej jezdit na tom drakovi a zároveň teda jakoby mu určovat směr, kudy by měl jet, což by mělo být v podstatě něco podobného jako když je na praseti, prostě normálka. Zároveň i s touhletou věcičkou teda můžete jakoby útočit na nějaký ty další draky nebo podobně, protože i drak sám o sobě by měl prej útočit na jiný draky jakoby sám, takže by to mohlo být zajímavý, celkem jsem docela rozvědavý, jak to ještě bude fungovat. Pak tady máme nějaký tipy, že v podstatě těma kupísama si můžeme ochočit draka a můžeme mu samozřejmě ho krmit a podobně, takže to bude docela hodně zajímavý. Nicméně, tady teda máme nějaký knížky, všechno Dragon Manual, to si když tak můžeme potom jakoby přečíst, ale they fly Dragon, look where you want to go, blablabla, jasně, když chceme lítat, tak se máme pojat tam, kam chceme. Tak tady máme teda náš nějaký dračí gear, dračí armor, který bychom si teda měli dát asi na sebe a tady mám teda konečně ten rybářský prut, koukám. Máme tady konečně tady tu věcičku, s kterou je můžeme ovládat, takže to bude vážně paráda. Nasadíme si teda na sebe ten armor, ukáž jak mi to bude slušit. Wow, ty kráso, co se sakra stalo, jsem dostal nějaký šílený speed, ty kráso. No, neukazují se mi tady žádný teda ty věci, což je teda škoda, ale wow, to FOVčko je totálně šíleně velký, já si myslím, že to momentálně je dělaný kvůli tomu, kvůli těm drakům, ale nevadí. OK, tak byl jsem ven a už je to tady lidi. OK, máme tady první draky, čučte na něj, nazdar kámo. OK, počkej, tady mám nějaký jiný draka, ty kráso. A to nějaký má kolem sebe TNTčka, jako kdyby prostě mohl házet TNTčka. Hej, je to možný, on má na sobě dynamit, ty kráso. Takže je fakt možný, že třeba hází TNTčka nebo něco takového. Tato jsem hodně zvědavý, počkejte lidi, já si na ten začátek si asi ty botky trošičku na chvilku sundám. Nebo počkejte, potřebuji, jo, je to těma botama. Já si ty boty sundám, protože mi to fakt je nepříjemné, jak je to totálně velký úhel zornej, takže jo, zatím si to momentálně sundáme. Dobře, takže koukneme si, jaký máme teda, kolik těch draků tady vůbec máme. Máme jednoho, máme druhýho, máme tady třetího draka, ten je dokonce dvojhlavej, paráda. Čtvrtýho a pátýho, ok, tady jsou konce dva draci, takže máme pět draků, paráda. A já si myslím, že bychom teda mohli nějak začít a začneme tím, že teda si půjdeme sem. Nazdar dráčku, kámo, nazdárek, můžu si tě ochočit, počkej, já si tě musím vlastně nejdřív ochočit, co? Na tady máš kukýsky, počkej, ne, kámo, nebudeš utíkat ven, jo, nebudeš utíkat. Já si tě musím nejdřív ochočit, hele, jo, ochočenej. Paráda, nice. Ty krása, počkej, tak to bylo celkem jednoduchý, tak počkej, tak já za tebe můžu lidi, já lítám na drakovi, oh my god, ok, takže počkej, tady tě hodím rybářským bootem, proto můžeme lítat jak fakt chceme, počkej, takže já aby si dám asi na sebe teda ty bodky, jo a teďko krásně vidíme, jo, kámo, tak to je, teď je to fakt top, wow, ok, no, jsem teda celkem zvědavej. Jestli... WTF, co sakra bylo za divný zvuky. Jestli třeba najdeme nějakého jiného draka ještě, protože oni by se tady měli jakoby nacházet v přírodě, že by tady prostě random měli lítat nějaký draci, takže jsem celkem jako dost zvědavej, jestli právě třeba nějakého draka tady třeba naleznem.
To je mi to stejně hrozně nepříjemný ten pohled. Ty krásu, tamhle máme draka nějakýho. Schválně, jestli ten drak bude automaticky prostě proti němu, jo. Schválně, počkej, přiletíme k němu. Nevypadá to na to, že by jako hned automaticky po něm šel. To je celkem jakože divný, jo, tak nevadí. Ok, tak v tom případě zkusíme teda pravý tlačítko, i když teda počkejte, já si spíš možná mu teďko dám timeset 0, ať máme krásný den. Paráda, máme teda světlo, no a tady mám teda toho draka a já bych teda zkusil teda ty schopnosti, takže teda pravým tlačítkem mám teda zkusit něco dát. Ok, přijď, co se tam děje? Wow. Počkejte, že... Ono to teda něco dělá. Jakože... Podle mě to teda něco... OK. OK. Tak jo lidi. Vážně házíme TNTčka. Sami jste to slyšeli, ty krásou. A dokonce jsem ten strom i zničil. Ok, tak se teďko na sebe na břehu, vůbec nic nevidím. Ty kráso, takže dobrý dráček, počkej, takže tady tohle zkusíme zabít, jo? Házej to po něm, počkej, hele, víte to? Ničí se tam něco? Nazdar, kámo, pojď, střílej po něm. Má fakt tintička házem, wow. Tak to je ten drak je docela dobrý, abych se přiznal. Jinak by the way, měl by tady být snad 3 království, pokud se nemýlím, nebo 2. 2 nebo 3 království by tady měly být, ve kterým bychom právě měli být schopný právě jakoby s nějakýma drakama třeba bojovat nebo něco takovýhleho. Jinak by the way, tady máme dalšího draka, nějakého toho modrýho, ty kráso. Hej, vypadá dobře, na toho se hodně těším. No dobře, myslím si, že je momentálně čas na to, abychom si teda šli vyměnit draka. Aby jsme se teda konečně koukli i na nějakého dalšího, protože furt tady koukáme jen na tohle TNTčkovýho. On přece nejen, že ne, jako jo, ale ten TNTčkový je hrozně dobrý. Jinak by the way, budu moc rád, když potom napíšete v komentářích, jaký drak se vám ve finále líbil nejvíc, protože tady třeba máte, fakt se doma, řekněte mi, jaký drak se vám líbí nejvíc, jestli tenhle ten TNTčkovej, tenhle ten ohnivej, tenhle ten dvojhlavej, to je Fire and Bolt, takže to je ohnivej a elektrický, ty kráso. Pak je tady ještě teda ten Blue Tiger, ten modrý, to bude podle mě něco s nějakou modrou energií, koukám, že? A Green Beard, ten zelený. Takže you can shoot an explosive fireball. Ten hází firebally. Oh, ty kráso. OK, no, takže napište do komentářů, jaký se vám nejvíc asi líbil a mě by to fakt jako hodně zajímalo. No, nicméně, vezeme sem a máme tady teda dalšího draka, tohle takovýho červenýho. Já teda, už jsem se ochočil, paráda. A jo, já musím mu dát trošičku dolů, protože on nemůže přímo dolů. OK, on musí furt takhle poletovat. No ale už jsme teda na něm! Yes! A jdeme pomaličku lítat. Ježišmane, jak já na to jenom stojím a ono to vypadá trošku divně, jakože to, co dělá on, víte co? Ty pohyby, no to je jedno, radši to nebudem rozebírat, hej. No dobře, zkusíme, jaký má schopnosti pravým tlačítkem. Jo! Firebally! Nebo ne firebally, on nemá firebally, on má jednoduše, že prostě má dračí dech. Vidíte to sami, prostě on má dračí dech a já sám s tím hořím, ty kráso. To jsem neměl asi dělat. Ježišmarja, mě hoří dragon! mě hoří drak, ty kráso. No to nebude dobrá věc, to není dobrá věc pro mě, ale můžete vidět, že jsem třeba tady momentálně podpálil město. A začíná to tam trošičku jaksi hořet, takže omlouvám se, nechtěl jsem, ale teďko tady teda začnu trošičku podpalovat i tyhle ty stromy, což je celkem super. A jo, hej, paráda, doma hoří to trošičku sice, ale hoří to, což to je to nejdůležitější, tam máte všude ohýnek. No, takže paráda, to je takovýhle ohnivý drak, který teda chrlí oheň. Což je teda fakt paráda, vypadá jako docela zajímavý ten ohnivý dráček. Ale teďko půjdeme asi k tomu mýmu asi už nejoblíbenějšímu, i když jsem stejně na něm ještě furt nejel, ale hrozně mě to láká. Taky to je ten dvojhlavý drak, takže počkej. OK, ty máš nějaký zvláštní zvuky, kámo. Musím si tě ochočit, takže počkej, já si tím musím ti dát tady takhle krásně kukýsky. Tak! Tak se mi to líbí, takže můžeme na to teď skočit a
vyletíme nahoru, takže paráda, čučťato, lítám na drakovi, takže počkej, já si vezmu botičky, abyste viděli krásně draka přede mnou, no, on je hrozně dlouhej, takže tomu tam moc jako nevidíte, no, ale tak nevadí, tak počkej, ty bodky zase dáme dolů, ať můžu vidět normálně, ty krásně ty dvě hlavy, hej, co hustý, no a okej, mě by hodně zajímalo, jaký teda budou schopnosti, když tam teda psali, že to má ohnivý a elektrický schopnosti, tak jako jak to dáš dohromady, to mě teda hodně zajímá. Takže ukáž, pravý tlačítko. OK. To teda nevím, jakože mi to moc jako ohnivý a elektrický schopnosti nepřijde, když to hází fireball jenom. Víte to? Takovýhle tady, ne, fireball, ale fire charge to hází. Jo, jsem tam něco ohnivýho, ale počkejte, ten se ze zhora, hej. On utočí proti nám, ty kráso? Máš, zapte toho draka, ty krásu, zapte ho, šup. Jak to plivou ty draci, ne? Wow. Tady to je paráda, to se mi celkem jako, že možná teďko útočí proti sobě? Zdá se mi to, nebo útočej proti sobě? Vyjde to, on automaticky, prostě já třeba teďko jsem jako neklikal před chviličkou, jo, takže je docela zvláštní, teďko kliknu. Počkej. Ano. Ještě jestli bude, teď jsem to nekliknul, hej. No to je zvláštní. No ale, teda jako, mně se ten drak líbí z toho důvodu, že má dvě hlavy. To mně se teda osobně hrozně líbí. Ne, že ne, ale fakt se mi to líbí, já nevím proč, ale líbí se mi to, ale teda jeho schopnost je celkem jako taková voničem. Že jenom hází fireball nebo firecharge, jako, no, myslel jsem si, že to bude jako daleko lepší, když má dvě hlavy, no. Počkejte, já sem kouknu v rychlosti, co tady máme i... Wow! Kámo, v klidu, on útočí už i dokonce na mě, ty krásu, to jako není moc dobrý. To bych měl asi začít asi jako dál, no. OK, Blue Tiger, my blue energy is intense, it allows me to fly through the air very swiftly and to shoot balls of fire. Takže bude házet ta koule, OK. Ohnivý koule a prej bude docela dost rychlej, takže jsem na to celkem zvědavej. Takže, a máme ho okločenýho, paráda. Takže rybářský prut a letíme. OK, ten je docela rychle, abych se přiznal, ten lítá fakt rychle. Wow, ale hejbe se, ty kráso, jak nějaká štika, nějaký kapr. Bože můj, jak kdyby šel na porážku. OK, OK, no dobře, zajímavý. Takže jo. Půjdeme teda se kouknout, jaký má tadyhle ten drak schopnosti. Koukám, lidi, my tady máme draka, který je taky dvojhlavej, ale je takovýhle krásný modrej. Wow, ale to by mě zajímalo, jestli má teda stejné schopnosti, jak ten můj předešlej, nebo jiný. Protože, no, on je podobný, jenom má jenom prostě jenom jinou barvu, jo. Ale vypadá peckově. No okej, takže to zkusíme třeba na tohle draka. Hele, tak ho zabij. Ou! On má modrý teda flame asi vrtně nějakej. Jak teda tam psali, že teda dává ty fireboly, tak on má takovýhle modrý fireboly, ty kráso. Čuš na to, počkej. Šup, hala, vidíte to? Wow. Ten teda teďko sám utočil, ty kráso, wow. Vypadá hodně dobře. Mě zajímalo, kolik mají ty kráso i hápek tyhle ty draci, tyjo. Protože si to vemte mu teďko v tom ohni a úplně totálně v klidu, nebo tady ten sápek, to je ten dráček, který je taky totálně úplně v klidu, jako to už jsme tady kolika drakama jako na ní zautočili. Nechápu, ale evidentně jsou ty draci hodně odolní. OK, takže jo, lidi, půjdeme teda už teďko na posledního draka, bohužel na posledního, i když teda jako jich tady víc, jo, to jo, ale i tak prostě musíme jít na tohohle zeleného. Tenhle ten vypadá jako když je z toho, jako z toho filmu Jak vycvičit draka, takový ten, takový ta kulička, víte co, takový ten tlustoušek. Vypadá taky dobře, ty krása, počkej, já si musím okočit, na. Dej si sušenku a přesně ta poslední na něj padla a máme to. Takže paráda! Mimo dokonce i tak lítá, hej! Hej, to by se líbilo hrozně Maki, ona má hrozně ráda film Jak vycvičit draka, jenže myslím, že to tady nějak baglo. A přijde mi nějaký pomalej, ty krása, počkej, tak zkusíme schválně, nebo já nevím, jako jestli mě neposlouchá, nebo je to nicméně divný. Hele, tak jo, už mě poslouchá. Nevím, co se předtím stalo, proč mě nechtěl poslouchat, ale
Vůbec totálně nevím. Vůbec totálně nevím. Hele, zkusíme se pravý tlačítko, on by měl taky něco, teda nějaký fireball dávat. Nějaký ohnivý dech nebo něco takového. OK. Fire charge taky dává. Dává taky fire charge. No, jako proč ne? Ale stejně mě přijde asi nejlepší tykrás ten první. Ten jak dává ty TNTčka, to je daleko lepší, jako jo. Sorry. Kdo by nechtěl prostě střílet TNTčka ze svých pusy? Já třeba jo. Ne, dělám se legraci. Ale okej. Okay. Jako, ten dává docela dost velký damage, abych se přiznal. A je docela dost pomalej. Je pomalej. Ale za to vypadá jako, že je celkem odolný, že jak na něm jedu, ne? Oh my god, ok lidi, tak jo lidi, tohle by byl v podstatě poslední drak. A jelikož prostě jsme prošli všechny draky, co tady máme jako k dispozici, teď jim koukám, že nějaký ještě další dráček, to je modrej. To nic, toho máme, to už jsme koukali. Červený dráček se dostal nějak sem, sakra, ono to vypadá jako kdyby tam něco dělali ty grása, to vypadá pěkně divně. No já vím, koukám na vás přitom, tak pardon. No, takže asi tak lidi, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like, my se uvidíme, když tak vidím příště nějakého dalšího videjka a ještě mi napište, jaký ultra draka máte jako asi z těch všech nejradši, protože vypadá každý z nich vážně superově. OK, mějte se a zatím. Čus!